Tak nyní budeme pokračovat ve výkonových spínacích prvcích. Už známe tranzistory, diodu a už známe z minule i tyristor. Dalším spínacím prvkem je triak. Triak je v podstatě antiparalelní kombinace dvou tyristorů. Schematická značka triaku je takhle, jako by dvě diody vedle sebe, a tadyhle to má nějakou řídící elektrodu a má to dvě anody. Náhradní schéma jsou dva tyristory zapojené takzvaně antiparalelně. Jeden tyristor, druhý tyristor, s tím, že mají propojeny řídící elektrody. Je to trošku zjednodušené, protože oproti triaku tady je to trošku jinak s proudem hradla. Proud hradla triakem může mít kterýkoliv směr a vždycky to funguje. Jak se tato součástka chová? No takže jsme schopni spínat do obou směrů. To znamená, její voltampérová charakteristika bude vypadat jako překlopený první kvadrant tyristoru do kvadrantu třetího. I a tadyhle máme takhle tu charakteristiku tyristoru. A tadyhle máme tu samou charakteristiku na druhou stranu. Pokud jsem se vzdálenostně netrefil, tak mě omluvte, mělo by to být úplně stejné. Kde tady je parametr absolutní hodnota z IG. A tady taky. Tak. Čili o triaku v tuhle chvíli v podstatě víme všechno. Umí spínat na obě strany, ale má furu nedobrý vlastností, oproti tyristoru spíše pomalejší, vyrábí se na menší napětí, maximálně do nějakých 6-800 voltů, tedy s rezervou v podstatě jenom na běžný domácí rozvod. Proud z proudy také není slavné, tramvaj bychom s tím neuregulovali, ty proudy se pohybují 10, 20, 30 amper, víc už moc ne, takže ta součástka je mizerná, ale ona se nám hodí. Ono totiž, tato součástka nám umožňuje řídit to zařízení jenom jedním drátem. Takže se používá zejména v regulátorech střídavých napětí, dostaneme se k těm měničům časem, zejména ve vysavačích, ve stmívačích a podobných věcech, které běhají na 230 V jednofázově. Je ten obvod pak velmi snadno navržitelný. Takže je to součástka užitečná, ale nikoliv pro výkony a la tramvaj, metro, vlaky, ale pro výkony a la vysavač. Tak, to by asi z triaku mohlo být všechno a my se můžeme podívat na další spínací součástky. Připomeňme si, čím spínáme tranzistory, čím tyristor a triak. Tranzistory spínáme proudem báze. Jenomže ty tranzistory, které jsou výkonové, tedy na proudy v řádech desítek nebo stovek ampér, tak mívají velmi malý zesilovací činitel v řádu od 10 do 40. No a jestliže chceme tranzistorem s zesílením třeba 20 sepnout 200 ampér, tak potřebujeme 10 ampér do báze a to je na řídící veličinu trošku moc, to se nám nehodí. Tranzistory MOSFET jsou řízeny napětím a neteče tam prakticky žádný proud, když pominu nabíjení parazitní kapacity hradla. Takže tranzistor MOSFET je v tomhle mnohem lepší. My na něj přivedeme něco mezi 3 a 12 volty podle toho, jaký jsou jeho katalogové údaje a on nám sepne klidně i několika set ampérový proud. Není problém. A můžeme, pokud ten tranzistor bude třeba na 5 voltů na hradle, tak ho můžeme řídit rovnou z nějakého mikrokontrolu, z nějakého pizzu nebo z nějakého Arduina nebo z čehokoliv podobného, protože prostě mu stačí 5-voltová jednička bez výkonu a on sepne několik set ampér. To je taky hezké. Akorát, že ty MOSFETy pro změnu zase neumějí moc velká napětí. Dlouho to bylo ten strop někde kolem 150-200 voltů mezi kolektorem, teda mezi drainem a sourcem. Umějí dneska trošku víc, ale prostě ke kilovoltu se nedostaneme. Zase nevýhoda. Zkusíme nějak zkombinovat. Co kdybychom vzali takovouhle součástku. To znamená, v jednom čipu
budou dva bipolární tranzistory, kde první z nich bude mít velké proudové zesílení, tedy velký H2.1, a druhý z nich bude ten výkonový. Tak proud poteče tudy, tedy je ovlivněn tím výkonovým tranzistorem. Tenhle ten malý tranzistor nám tenhle proud zesílí třeba 200krát a tenhle pak 10krát. Takže ve výsledku tenhle ten proud bude zesílen řádově mnoha setkrát až několika málo tisíc. Řekněme pro jednoduchost, že to bude 100x10, to je 1000. Takže ke spínání těch 200 ampér už nebudeme potřebovat 10 ampér, ale 200 tisícin, čili 200 miliampér. To už je relativně přijatelné, sice to nedostaneme z mikrokontroléru, ale z nějakých trošku ličtějších diskrétních obvodů to dostaneme bez problémů. Takže tohle celé se chová jako bipolární tranzistor, který má ovšem napětí UBE rovno 1,4 V a jmenuje se to Darlingtonova dvojice. Potom máme tranzistor, kde si řekneme, proč bychom tam dávali bipolár, my tam dáme FET. Takže my si ten výkonový MOSFET 200 ampérový, pardon, výkonový 200 ampérový bipolár, pardon, kroužek samozřejmě musí být až okolo, si ho sepneme nějakým 10 ampérovým MOSFETem, který můžeme klidně řídit přímo z mikrokontroléru. GCE. No a tohle se nazývá BIMOS. Tohle jsou všechno mezistupně. Ten Darlington se občas na něco používá, spíše v zesilovačích. Ten BIMOS jako součástka se víceméně nevyrábí, protože ještě existuje další součástka, kde my tím MOSFETem nebudeme řídit bipolární tranzistor, ale my s ním budeme řídit tyristor. Takže my si tadyhle tímhle napětím sepne MOSFET, MOSFET nám pustí proud do hradla tyristoru a tyristor sepne. Tohle se nazývá MCT, neboli MOS Controlled Tyristor. Čili tohle se chová jako spínací tranzistor řízený malým napětím, tohle se chová jako tyristor řízený malým napětím, každý je k něčemu jinému. Ty MCT tyristory se občas vyrábí nebo vyráběly, ale tohle všechno směřuje k jednomu vynálezu, který se průmyslově začal objevovat v okolo roku 2000. Vynálezem byl dříve, ale ze začátku byla výroba velmi drahá. A to je takzvaný tranzistor IGBT, což byl v momentě, kdy se začal vyrábět za rozumnou cenu a v rozumných objemech, tak to byl obrovský skok pro konstrukci všech možných měničů ve výkonové elektronice. Takže tranzistor IGBT. Já se ještě na chviličku vrátím. Ona ještě byla jedna součástka. U toho tyristoru máme trošku problém ho vypnout ve stejnosměrném obvodu. Existoval ještě tyristor GTO, neboli Gated Turned Off, hradlem vypínatelný tyristor, který měl trošku pozměněnou vnitřní strukturu a pokud se na hradlo přivedl záporný proudový impuls, tak ten tyristor vypnul. Zase součástka, která existuje, je v tramvajích v jedné generaci, ale dneska už je nepoužívaná. Takže jenom zmínka. Tak a pojďme na tranzistor IGBT. Ta zkratka je od Insulated Gate Bipolar Transistor. Tedy bipolární tranzistor s izolovaným hradlem. On by se zjednodušeně, asi tady šahnu pro tahák, on by se zjednodušeně dal namalovat podobně, jako jsme měli ten MC, ten, jako jsme měli ten BIMOS, ale nezapojuje se to takhle, když už tak to zapoje s tranzistorem PNP a vypadá to nějak takto. Kde tady je nějaký parazitní odpor, uvidíme ještě, že má docela význam. A ten PNP tranzistor je navíc jakoby v zátěži toho MOSFETu.
Takže tohle by byla hodně zjednodušená. G, kolektor, emitor. Já tady sice píšu kolektor, ve skutečnosti je to emitor toho vnitřního tranzistoru, ale ono celé se to chová jako tranzistor s emitorem tady. Tohle by byla zjednodušené náhradní schéma. Skutečné náhradní schéma je trošičku složitější, ne o moc. A už tadyhle smažu ten nápis, abych se vešel. Tadyhle máme kolektor. Je to PNP transistor. A tady máme strukturu, kterou jsme relativně přednedávnem viděli. Tady je zase nějaký parazitní odpor. No, tak a na chvilku se zastavme, zastavte si video a zapřemýšlejte, kde jste viděli tohleto. Teď jste si vzpomněli, pouštíte video dál a já vám jenom ověřím to, co už jste vymysleli. Tohleto je tyristor, náhradní schéma tyristoru, které bylo na minulé přednášce. Tenhle ten transistor je takzvaný parazitní a my to můžeme vysvětlovat dvěmi způsoby. Buď je ty odpory a ty transistory, tyhleta část, že v podstatě jenom parazitní, že se tam moc neprojevuje, že je to ve skutečnosti tohleto, tedy bipolární transistor řízený tyristorem. Ale my si to můžeme představit ještě jinak. My si to můžeme představit jako tyristor, který je spínán transistorem MOSFET. Není spínán odtud do hradla, ale je spínán tím druhým transistorem. To znamená, když sepnu tenhle tyristor, tak tenhle transistor způsobí, že se otevře a on otevře ten druhý. A dostáváme se tím pádem k tomuhle MCT. Jenomže ono se to spíš chová jako tohle, protože tadyhle ten odpor je tak malej, že v momentě, kdy my to tady odpojíme, přestaneme tam něco pouštět, tak v ten moment ty dva transistory se navzájem neudrží otevřené, protože většinu proudu odvede tenhle odpor na zem a tudíž nebude dost pro udržení toho levého dolního transistoru pro to, aby zůstal otevřen. Takže chování téhle součástky je tak trochu něco mezi tyristorem a transistorem o něco blíže transistoru řízeného hradlem. Co se týče voltampérových charakteristik, tak výstupní charakteristika má jednu vlastnost, že ta mezní přímka je téměř svislá. To znamená, u transistoru IGBT prakticky nezáleží na tom, jak velký teče proud a je na něm téměř konstantní úbytek. Samozřejmě úplně konstantní není, ale má velmi strmou mezní přímku. Z té mezní přímky vybíhají běžné transistorové charakteristiky, ale on ještě každý z nich má svoji vlastní mezní přímku, což trošku připomíná MOSFET, ale oni ty mezní přímky těžce splývají do jedné, takže se to dá nakreslit i takto. Tadle oblast nás vůbec nebude zajímat, protože transistor IGBT se pro zesilování používat nedá. Takže nás samozřejmě bude zajímat jenom stav vypnuto a stav zapnuto, kterými pro jednoduchost zaokrouhlíme na nulu s výjimkou situace, kdy budeme řešit chlazení. UCE, IC, tak. No a čím jsem měl začít a nezačal, a já si to sem zbaběle doplním, je schematická značka transistoru IGBT. Ta vypadá takhle. Tedy je to bipolární transistor, který tady navíc má hradlo. Jaká je výhoda IGBT transistoru? No ta, že pro velké výkony má asi nejmenší ztráty z těch součástek a na rozdíl od MOSFETu ho umíme udělat i na několik málo tisíc voltů a i na třeba na kiloampérové proudy. Což bipolární transistor už bychom blbě uchlazovali a MOSFET neumíme udělat na tak velké napětí. Takže pro tyto účely je ten IGBT naprosto ideální. Naopak, pokud potřebujeme spínat menší napětí, desítky voltů, tak transistory MOSFET umíme udělat s mnohem menším odporem v sepnutém stavu a jsou mnohem rychlejší, takže tam spíše zvolíme MOSFET. Pokud bych měl všechny ty součástky srovnat, na jaké napětí a proudy je umíme vyrobit, tak výkonovou diodu umíme vyrobit na kilovolty a
kiloampéry. Teď nechci plácat číslama, nekouk jsem se do tabulky, ale ty největší diody, pokud jsou výkonové i proudově, tak se ty napětí, které snesou, pohybují mezi 3 a 8 kV. Jinak je možné vyrobit i diodu třeba na 20 kV, ale to pak je jenom na nějaký desítky, stovky miliampér, takže to se nás netýká. Pak máme tranzistor bipolární. A bipolární tranzistor umíme dělat na malý jednotky kilovolt, něco přes kilovolt, a na stovky ampér až kiloampéru, tak nějak plus minus. Pak máme MOSFET. MOSFET umíme dělat na stovky ampér. Já jsem měl začít na 5, aby to bylo konzistentní. Takže my ho umíme dělat na stovky ampér, ale co se týče napětí, tak tam nám většinou končí na nějakých 150 až 200, maximálně 800, dám do otazníkem, voltů a stovky ampér. Pak máme tyristor. Ten umíme dělat bez problému na nějaký jednotky kilovoltů, 2-3 kilovolty, a na kiloampéry. Pak máme triak, a tam je to slabší, tam to je nějakých 600 až 800 voltů a desítky ampér. No a pak máme IGBT tranzistor. No a ten umíme právě udělat na kilovolty a kiloampéry. Takže jaksi spínací sada okolo mikroprocesoru bude určitě řešena pomocí MOSFETu, protože napětí se tam pohybuje okolo 1,5 V. Jaké nám tečou proudy do nějakého procesoru i7 nebo Xeon? Tak řekněme, že za okrouhlení má ztrátu i výkon 100 W, pro jednoduchost je na něm napětí 1 V, zaokrouhlil jsem, tedy do něj teče 100 A. Jo? 100 A do mikroprocesoru v počítači. To je taky důvod, proč má tolik nožiček, protože ono je to rozloženo tak, aby do té plochy toho čipu procesoru, aby ten proud přitékal na mnoha místech, protože bychom 100 A nikde neukučírovali jednou trasou. Takže je tam nějakých 1100 a něco nožiček, třetina z toho jsou data, třetina z toho je plus 1 V, a třetina z toho je mínus, tedy zem. No a ty tranzistory okolo něj, to jsou v podstatě měniče, které napětí 5 nebo 3,3 V mění na ten jeden a něco. A používají se tam právě spínací tranzistory MOSFET, které mají naprosto minimalistický odpor. Tady je velmi důležitý parametr RDS on a RDS off. Ten jde k nekonečnu a RDS on můžou být až miliohmy. Zatímco v měniči v tramvaji, v metru, či v měniči pro sluneční elektrárnu, tam zcela určitě budou použity tranzistory IGBT. Pokud to bude měnič v řádech 1-2 kW na 3x400 V, tak tam můžou být MOSFETy, ale velmi pravděpodobně tam taky budou IGBT tranzistory. Takže to bylo takové shrnutí vlastností výkonových součástek, k čemu jsou, jak se chovají. A na závěr otázka, na kterou si klidně můžete video zastavit, ale pokud tak neučiníte, ono za chvilku se zastaví samo. Která ze dvou součástek, tranzistor, anebo jedno který tranzistor, tenhle, nebo tyristor, která z nich se více hodí pro spínání stejnosměrných obvodů, a která z nich se spíše hodí pro spínání střídavých obvodů? Zamyslete se nad tím. Děkuji za pozornost.